Vy totiž tak krásně tleskáte. A já jsem vás právě chtěl poprosit, abyste při téhle písni, během téhle písně, netleskali do rytmu. Jo. Protože my ne vždy se sejdeme s divákama na konci. Není to teda jenom vaše vina. Jo, ale hlavně. Tak, kdybyste byli tak hodní. Jo, ale stejně se vždycky někdo najde, kdo začne. No. Někdo před, někdo během. Jo, tak to zkusme to schválně, jak to dopadne. A většinou se najdou takový vykůci, kteří jakoby opravdu jakoby po krátké známosti se rozešli s rytmem. A musím říct, že pak je to o to těžší, jo? Takže uvidíme, jak to máte vy tady a my. Jste moc milí, děkujeme.